pozdrav. Ahoj lidičky, jsem zpátky. Fail trošku. Takže vítejte u mého třetího dílu. Tady ten díl pojmenuji Expím v Metinlandu s kamarádem. Ten kamarád je Knife, neboli na Metinu Car X35. Expíme tak na 75, možná plus. Snad za těch 5 minut nebo 8, podle toho, jak mi dovolí jakoby paměť. Takže když tak udělám ještě jedno, takže může mít. Jo, dobrý. Už tady mám takhle Skype, jo, dobrý. Dobrý. Tak já to stopnu a až si objevíme o Metinu od zapnu, jo, čo zatím. Lak. To je šlak trošku. Dobrý. Takže vítejte zpátky. Tak jsme na Metinu od 75, ty Metiny se jmenují Punkma, tak můžeme začít, já to do toho bouchnu a jdem. Docela hezky to ubývá, ale kolik mu bereš vůbec? To je dobrý, já umřu. Teď bych ještě dneska udělal tu 70. Ne, to dám ještě dneska 75 plus. 75 by mi stačilo, pak půjdem, když tak někam. Cože ten Metin už je pryč, jo. To dobrý, já jsem jeden prodal. Tak 100 milionů, víš co, proč ne? To už mám sílu na 65, jo, a docela se to rychle zvýšuje. Vidíte ty levely, jak skáčou, to je prostě strašně moc. A kdybych měl expak, ty ještě, lol. Já si pak vezmu ze svého válečníka, nebo ze sudu, nebo ze sury. Já už mám další kouzla asi na M. No, už mám pádět na M, za chvilku si udělám další perfekt. Už to chce jenom smrš, trojicestňák a pak blesk. No, to už mám dvě, prozatím na P, víš co, pojď na Metin od 80. No, ještě tady pár těch punkt mám, můžeš jako znít. Jo. No jak tady jako začal do toho bouchat, tak mi málem spadl celý Metin. Tak když tak se omlouvám, kdyby se tam viděli fakt jako černotu, jo. No. Budem dělat, to je jasný. Pak z mýho serveru, až bude... tak tady, taky jen tak pro srandu začneme s někým flirtovat. Ahojky. Tyjo, ta mi bere. Ty mi bereš, kámo. Ta segra. Teď já, jo. Jak odlítla, tyjo. Ne, nech je, pojď. Speedem XP mám teprve jenom 63, tyjo. To je pro mě strašně málo, až mít to něco zase. To už bude pak úplně něco jiného. Jo, jdeme na 80. Počkej, nech mi, jo. Na to mi furt útočí. Dobrý, tak já ji naučím slušně se chovat. A tady je ten Punkma. To je jedno. Jo? To je jedno, tak jdem tady ještě víc. Ale jděte pryč, nebo vás vymlátím. S postavou. S hlavní postavou bych je tady vymlátil všechny. Jinak pak udělám možná ještě s tou 139 udělám LP. Jako možná další video. Protože no LP, prostě LP. Magická čepel, jaj, od 65 obou ručka, já to znám úplně naspamět, ty věci. On do tebe bouchl. Tak to neměl, 2000 skoro.
Hej, Knajfíku, on mi vzal 3/4 života. Ukaž mu, jak se má chovat. Ne, máš ho oslabenýho. 2. A nasek. Kolik má životu, by mě zajímalo. No, konečně, ne. Jak to, že jsi neumřel? No, asi to přepnem na jiný chá, ne? No, tak pojedeme na jiný chá. On má to, ten sluneční elixír. Tak my vás zase spustíme, až budeme na jiným chá. Tak čau zatím. Tak jo, jsme zpátky. Takže Knefik může dál expit. Já vám budu zatím vyprávět tady o tom Metinu. Teda počkej, si o něm aspoň něco vím. Tvoje zaměření. Tak my si dáme hlavního, jo, vykveliteli tam nepůjdem, tam půjdeme možná, videa budou z Counter Strikeu, z Minecraftu, občas Minecraft, ale hodně tady z toho privátního serveru Metin 2, Atomej. Kdybyste potřebovali s něčím pomoct, tak prostě můžete říct nějak Knajfikovi, víš Knajfiku? Kdykoliv pomůžem, jo, přizvi mě do našeho cechu, do mýho cechu hlavně, jo. Jo, tentokrát. Asi tak. I když už mám asi 700 přátel jako na tom na Skypeu, ale tak nemusí jich být. Jako, může jich být víc, ale fakt jako třeba když jich jako napíše třeba 130, to pak nestíhám. To jste slyšeli, já jsem jeho psa jak zajvá, protože jsme tady doma sami už od několika hodin. Nebudu říkat jak dlouho, to si nepamatuju, že já jsem celou dobu hrál. No, no a ne. Jak to tady hezky lítá, ty expy. Tady vidíte dole ty procenta. 60, 56, 70. Teď tam bude 70, 80. A bude další level za chvilku. Vidíte. Modrý elixíry mám 130, tady těch dám, 134. Ale jsou to ty malý, já jsem si negupoval žádný. Jo, v pohodě. To budeš hodně klikat dlouho. Takže kolik máš inteligence? No. Já mám jenom 3000 a na tom válečníkovi mám 15720. No, víš, jak dlouho bych to klikal s těma malejma těma? Bych to byl ještě do zítřka možná. I play hard. Ale hard. Obchod s Car X byl úspěšný. 72, pojď, ještě 3 levely. Hele, teplý